ten kostel byl jako dřevěný zasvěcen Božímu tělu, až později byl přejmenován, až při té přestavbě v tom vyhoření, byl přejmenován na Maří Magdalény. Údajně to, protože tady je ten průsmyk, kudy vedla ta solní stezka, tu se obchodovalo a tady taky přepadali samozřejmě ty lidi. Taky se mluví o tom, že tu přepadly nějaké obchodníky, kteří se ukryli v kostele, protože domnívali se, že tam budou v azylu. A oni ten kostel prostě zamkli a vypálili, takže i ty obchodníci zhořeli s tím kostelem a to zbožím rozebrali ti zbojníci. Takže takového toho negativního je tu asi hodně. Karel Jeromej Erben, když píše Kytici, tak píše o tomto místě. A tudy mělo táhnout, protože ty průsmyky byly volné, jinak to bylo všechno neprostupné. Ta Šumava byla smíšený les a kléž a to novo, to bylo tak zarosté, že se nedalo chodit. Tak, a tady byl ten průsmyk kvůli té stezce, takže tudy ty vojáci taky táhli. Měli tu být ležením nějaký čas a tam jeden z těch vojáků se zamiloval do nějaké dívenky. Údajně to měla být nějak sirotek, ale byla velmi krásná. A vznikla velká láska, že vojáci potom táhli dál na frontu a tam ten dotyčný padl na té frontě a zpátky už se vrací jeho kamarád. A tak tu dívenku vyhledal a řekl jí teda, že o tom, že její milý zemřel na frontě, ale že teda by byl ochoten a nabízl jí ruku. Ona ho odmítla s tím, že na jednoho a jinému srdce nedá. A toho samozřejmě právě mužská ješitnost toho dohřálo. A tak říká, tak když ho tolik chceš, tak ho měj. A vyhledal jakousi keltskou věrmu, u nich to bylo dost těch lesích okolních. Tady žili mě ty svoje rychty. A s ní tam potom tady na tom kameni údajně měli vyvolávat ducha toho mrtvého. A když ho tolik chceš, tak ho měj. A poslali ho na ní. Ovšem z toho duchovního hlediska vyvolávat mrtvé, to je hřích. To je Mojžíšova. Potom píše, kdo tyto věci koná, smrtí věčnou zemře. To znamená, že ztratí to společenství s Bohem a pokud nebude konat pokání, tak může zahynout věčně k věčné smrti, to znamená k věčnému zatracení. A jestliže ta duše byla, řekněme, v očistci nebo dokonce i zachráněna Božím království, tak ona nemohla jednat proti přikázání Božímu. Takže to rozhodně nemohla být duše toho člověka. Buď to ten člověk by byl už zatracený, a pak už to byl, anebo to mohl být démon. No a takže tak se stalo, oni ho poslali na ní, ta dívenka z toho měla málem smrt, museli dělat několik exorcismus, než ji vysvobodili z toho. Nakonec se to povedlo, ale od těch čas se začala zjevovat na tom průčelí toho kostela tvář. Ten šerostin. Oni se toho zalekli, když to viděli, tak se to lekli. A to možná dalo příčinu pro tom stavbě tuhletej kopky. Chtějí to zbořit, že církev jim to nepovolila, tak se rozhodli, že zhodí omítku a znovu nahodí. Že to bylo znovu. A tak to několikrát absolvovali, potom přetírali vápna a všechno ostatní. A když to pořád vylezalo, nakonec rezignovali a zůstalo to dodnes v takovémto stavu. Tak se tvrdí, že zlo sice bylo zahnáno, ale nebylo úplně odesláno tam, kam patřit má. Měsíc 2014. Fanoušci se nás pozvali, nebo chtěli, abychom zajeli na Velhartický hřbitov, kde by měla být údajná paranormální aktivita. Někteří lidé se tady necítí dobře, jsou tady špatné podmínky pro
prostě celkový pocit člověka, který je citlivý. V kapli uhořelo několik lidí, byl dřív dřevěný ten kostel. Tam uhořeli matky s dětma, kdy loupežníci je sem nahnali, pak je tady upálili. Karel Jaromír Erben tady napsal báseň Svatební košile, kde vlastně popisuje nějakou situaci, která se tady udála, tu nebudu popisovat, třeba se nám tady něco projeví. Údajná dívka, která je zaznamenána v té básnice, tak se má zjevovat na štítu tady toho kostela. Jo? Ten kostel je v dnešní době v rekonstrukci a snad se nám tady podaří něco zachytit. Celé toto vyšetřování samozřejmě povede tým VTPJ. Na toto vyšetřování jsem jako člen paranormál týmu byl přizván. A celého budu dokumentovat na kameru s nočním viděním. Všechno, co uvidíte, bude reálně zachycené. Nebude s tím nějak manipulováno, pouze to bude sestříháno do formy právě dokumentárního snímku. Tady mělo kdysi být keltské obětiště. A tento osoch, na tom osochu, naproti ním byl potom ten hrádek postavený. A to obětiště mělo údajně být přímo nad v prostoru té kopky. Ta kopka není původní, ten původní kostel, on byl postavený dřevěný, ten vyhořel, potom postavili nový, 1375 nebo tak nějak, a ten hlavní vchod byl normálně zezadu. Až později, až se odehrala ta událost, tak se potom postavila tuhle ta kopka a vstupovalo se do kostela z boku, a či to je pozdější stavba, a byla přímo nad tím místem, kde mělo být to obytiště, aby se tím chozením jakoby očistilo. To byla taková ta představa, že těch lidí, že oni měli náhrobní kameny a rádi je stavili nebo pokládali do země, aby je lidi ošoupali. A tím, když se ten kámen ošoupe, takže už bude ta duše vysvobozena a bude moci vstupovat do Božího království. To je velice nebezpečný, koukám. Jsi schrást to tam dolů nebo doprava? Kam umístíme tu kameru? Ale bacha jo, tam není prostor, tam není podlaha. Natočím ještě. Co obětuju všechno pro kameru? Kde je věžička? Věžička je tady. Tady je zvonička.
Sem to dáme, ne? Asi tu. Já bych jí dal sem. Dobře. A nevím, jestli jí namířit jakým směrem. Takhle, můžeme s ní otáčet. Já bych jí dal... Takže bych jí dal někam, aby jsme mohli... No, já bych jí dal sem na ten točit. Okraj asi, aby to bylo nejlepší. Tohle? Drž kameru. Na tomto kameni přímo stála ta dívenka, jako mladá holka, asi 20 roků měla. A já jsem šel kolem ní, když jsem šel do kostela a říká mi, tady nestůjte, tady to je silně energetické místo, tady by se vám mohlo udělat špatně. A on říká, já tomu nevěřím. A v půl jim šel jenom prásk rána a dívka, jak byla dlouho leží na zemi, tak mi tady křícelí potom. Tak řekni mi, Milane, co teď děláte? Chystáme techniku, zkoušíme, jak se spojit s bezdrátovou kamerou, která je umístěna úplně nahoře. Snažíme se připojit internet, aby jsme mohli udělat online vysílání. Jinak v podstatě začalo nám to blbnout až teď. Vysílačky nefungují, foťáky byly zase baterky nabitý. Dlouvky a zase dvě, tři fotky a prostě konec. A nejde se vám prostě spojit s kamerama. Co, jak to budete řešit? Musíme to řešit následně. To bude nebo ne. Takže to vlastně nenahrává ta kamera ani nahoře? Nebo to nahrává. Nahrává. A jde to online nebo ne, nejde, nemůžete se připojit s internetem, takže no. To nejde. Takže de facto ten problém co na Lanštejně. Dá se říct. Takže my teď vememe s Pavlem nějakou techniku, vememe spolu ty lidi, co tady jsou s náma. Udělali jsme tady to, že jsme namířili kamery, laserová pastadie. Diktafon máme a my to půjdeme obejít a vlastně teďka uzavřeme kostel, kde bychom mohli, nebo vlastně, aby jsme to tady nechali celý o samotě. Snímají tady kamery jenom, takže tady nikdo nebude. Není jsi s náma? Co? Bojíš se? A co, proč nejdeš? Ne, v klidu, pojď. Lepší, když budeme o sobě vědět, než aby tady někdo, víš co, aby nechodili do kostela nebo něco, aby o tom nevěděli. Tam svítí pěkně v tom kostele. Máš nějaký měřák? Já mám foťák, akorát MP3 nahrávám. Jo. Jo, oni zkoušeli už to, jo. Komunikaci. Mluví? Jo, žena a muž. Tady, tam ne, napravo, tady jo. Dobrý, tak zkusíme K2. Už ji tady máme. Kolik zemi a polož to vedle toho. A tady to je co, co mám v ruce, jo? Jo, sorry, já jsem je neviděl. Tak se ptej. Můžete, tady na mě moc líbí. Je tady s náma někdo? Děkuju. Můžeš mi říct jméno? Můžeš mi říct prosím tě jméno? A můžeš říct moje jméno?
Dobře, já jsem Milan. A teď mi to jméno vyslov, prosím tě. Můžeš to ještě jednou zopakovat, prosím? Nahlas. No, protože je to, protože jsi švejš. Tak máme odejít. Jste tu ještě? Jo. Tak hezky jsme si povídali. My jsme skončili toho, co se nám může ukázat, ne? Ještě jednou se ptáme, ukážete se nám? Prosím. Je nás tady na vás moc? My vám neublížíme. Víte, kolik nás tady je? Živej. Jsme tu dva. Vadíme vám tady. To rušíš to? Nevím, jak to zkusím. Můžete nám říct své jméno, prosím? S kým si tady můžeme popovídat? Kdo tady je pochovaný? Prosím, ještě jednou to zopakujte. Vadíme vám tady? Jo. Máme vody všichni? Ne, kam to potáhne, nevíc. To co bude? No, jak tím byla teď míst? No. To jdem tam? Ne, to tady nespokojí ani moc. To jdem tam? Jdeme to zvládneš se tam? Ale jdeme to jen taky. Jasný. Máme odejít. Co si Milane vlastně o tom myslíš, o tomhle tom? Teďka nebudu dělat nějaký závěr asi. Nevím, že tady zima. Jsme tady úplně všichni, takže v kostele není nikdo. Takže pokud se něco podejí v kostele, tak mi to rozhodně nebude mít.
Tady je zajímavé místo, tady se já je udělal špatně. Nebo prostě tady. Ale jako tady je to, hele. Víš, tady je to úplně... Tady jdou... A není to vítr? Ne, tady jdou k sobě. Jo, a tady, když jdu, tak už se zase oddalujou. No, ale tady prostě... Tady jo, na tom místě přijde. Tady, tady to prostě úplně... Kam půjdem? Ale... Ten má úplně tlačej. To je nějaká zóna. Věď? No. To zajímá mě, až to budeme u té části, kde... Ty... Co je? Flash? To tam, kde jdou od sebe, ne? Jako třeba tady, tak by měla být pozitivní energie, že by měla vyvírat vlastně. Logicky by tady měla být všude pozitivní energie, když je to když se začnou točit proti tobě, jo, jako třeba tady. A nemůžeš tak... to právě takhle ovlivňovat tím, že když to říkáš, že zároveň to tak podvědomě konáš? Ne, já i když je prostě vemu, tak oni stejně mají prostě snahu. Jo, já do nich strkám jako pryč. Jo. Já vemu, otočím je pryč. Ale oni stejně mají prostě snahu. Ale říkají, že když se otáčí proti tobě, takže tam je negativní místo, že vlastně z tebe to tahá energii pryč. Virgule vlastně dělají jenom to, že směr, ukazují směr energie. Je tady s náma někdo, prosím. Je tady pochválen. Můžete s náma komunikovat. Nechci si mít telefonu. To je negativní teda teď, jakoby. A. A zajímavý, že ještě tady prostě je to absolutně nic. Tady prostě. Ale jak se blížím, prostě jdu k sobě. Je tu někdo, kdo by s námi chtěl komunikovat? Můžete se nám prosím představit? My jsme se vám představili. Tak nám aspoň řekněte, kolik vás tady je. Tak nám řekněte, kolik je nás tady. Můžete nám říct nějaký jméno někoho z nás? Tak řekněte. Je tu Lenka. Je tu Lenka. Je tu Lenka s námi. Je tu Ondra. Ale je to úplně mrtvý, tak. Poslovně.
Tak se přesuneme tam na levo. Do toho rovní tam, co jsme. Tak bude i někdo, kdo bude stát za zády. Tak my se přesuneme doleva. Můžeme on tam. Nevadí, když vám ale půjdu? Nemusíš. To já se rovnou ještě natočím, jak odejdete jenom. Chcete, aby jsi na... Halo? Můžete nám říct vaše jméno? To je logický, protože jsi postavila a rádio teď začal zabírat lepší signál. A proč mi to takhle bliká, když je mi to rádio? Protože to máš blízko u toho, protože to reaguje na rádio, ano. Protože to máš blízko, ono je v tom magnet, ten v tom jednom. Dej to dál od sebe, jednu ruku zvedni a druhou nech dole a uvidíš. Co Ondra? Halo, já jsem tady zase na úplně antény. Ach jo, Ondru, ty tady budeš? Ty budeš sám? Chviličku jenom. Vzdechne baterka. Mě vzdechá. Ne, to je UV, potřebuji, já mám UV, víš. Mě vzdechává UV baterka. Takže to bude teď takový. Počkej, může to zkusit ještě takhle. Víš co, on... Nějaký racionální vysvětlení. No, on by nějaký vysvětlení. Byla vybitá baterka, teď už zase hlásí, že není vybitá. Máme mimochodem hodin, se podívám jenom. Tak, je teď 3.26, takže to začalo pomluvat ve 3.23. Co? Bliká? Ghostmeter? Ty zas nic, ale normálně šel tady až do červený. Je zde někdo, kdo s náma může komunikovat? Nebo zeptej se ty, když to udrželo. Je tu někdo, kdo s náma chce komunikovat?
Dejte nám stavení. Počkej, ne, co máš v druhé ruce? Tohle? No, co to je? To bude možná ono. No, aha, tak to máme vysvětlený. Jak je? Nešeptej. A začala tady zlobit baterie, na které jsem napojen notebook, tak došlo k jejímu vyměnění, ale problém dále přetrvává a co to bylo? Další? Podívejte se tam někdo. Já jo, bych se tam podívat. Hybni na půdu. Ne na půdu, na tu kameru. Jestli chceš, můžu tam jít na tu půdu. V tom mém kameru jde. Jo. Tak jo, mám jít na půdu? Víš tam. Tak jo, jdeme na půdu. Mám zaplu kameru. Tak pojď za mnou. Tak jo. Tak no, informuju, že jdeme zrovna na půdu. Jsme teď live, zaslechli něco, co jsme nečekali trochu, tak to jdeme zkontrolovat. Důlnění z půdy. Tentokrát už jsme ho zaslechli víckrát, důlnění tohle bylo takový specifičtější, takže určitě tady to nešlo o auto. Ah. Tak jo. Stavuju kameru. Průvan tu je. Možná, že to bylo něco. Kdyby ta baterka do prdele. Já mám vybitou baterku. No byla asi už vybitá předtím? Jo. No. Já ti podám ruku. Žebříky není moje toho zrovna. Oblíbený. Pojď. Počkej. Podej mi ruku. Dobrý, to je v pohodě. Akorát, že ho mám nic. Tohle zaznamená, když.
kochaj, nespadneš, jo. Pojď pak za mnou to dvě, jo. Já ti svítím tady na tu cestu, tam je to moc příkrý. Teď jsme přímo nad nad kostelem, teď je pod náma, tohle jsou ty loď, to je ta hlavní loď, teda jediná vlastně. Milane, jestli nás slyšíš, když dupu, je to podobá se to těm zvukům? To řeknu Milanovi, ať to vidíme. Jinak to, že teď natáčím takhle chaoticky do záznamu, je proto, že tohle jsme nečekali. Takže teď na to musíme reagovat. Milane, slyšíš mě? Za dupu nahoře, jestli to se to bude podobat tomu zvuku, co jsme zaznamenali, jo? Za dupu nahoře na strop, jestli se to bude podobat tomu zvuku. Tak co? Co? Tak já jdu tam dál. Budeš taky? A posvítím. Pacháňme si krásně, tady po těch stranách. Zjišťovat a na půdě vlastně Ondra zkoušel komunikaci, odkaď byly slyšet eventuálně nějaké hlasy, takže uvidíme, co potom analýza. Já nevím, zhruba je 5 hodin ráno, takže to balíme a projdeme si to ještě tady asi jednou a vynafotíme zbytek, co jsme nestihli večír. Jsou zhruba 2 hodiny, my jsme přijeli teďka akorát do Velhartic za panem farářem, kde mu budeme předvádět analyzovaný materiál a s tím, že on nám povolí buď uveřejnění nebo ne. Takže my bychom asi začali videem, který jsme našli. A to video je tady. Pustíme si to v tomhle. Toto pískání, co tady slyšíte, je, nebo to řekneš ty, Pájo? To je, protože tam nebyla elektrika, tak jsme měli měniče a začala se vybíjet baterka. Tohle je vlastně signál, že brzo dojde baterie. Tak jsme vyměnili baterii a v podstatě během 5 minut. Znova. Bylo to po 3 hodině ranní, jo? Jo, ale zajímavý na tom bylo... 3 hodiny ráno. Po 3 hodině ranní, jo? A zajímavý na tom je to, že když jsme to rozpojili, zapojili zpátky, tak to zase jelo. Jo, ale trvalo to zhruba půl hodiny, 3/4 hodiny, než se to dalo do normálu. Přitom ty baterky jsme nabíjeli ještě, když jsme jeli sem, takže byly v plném stavu. Jo, protože to je technik, který on se o to stará, jo?
Tak je mezi třetí a čtvrtou hodinou. Mezi třetí a čtvrtou hodinou. Abych na to navázal, tak zhruba 6 minut před třetí hodinou raní se nám vypla hlavní kamera, která zabírala chodbu směrem k oltáři. Takže 6 minut před třetí hodinou raní prostě není záznam. Mezi třetí a čtvrtou hodinou máme záznam akorát z půdy, jinak nemáme záznam zevnitř, jenom fotky. Jo, a tohle je vlastně reakce, já to pustím ještě jednou. A tady uvidíte reakci vlastně, co se stalo po třetí hodině. Čtvrtý a začala tady zlobit baterie, na které jsem napojen notebook, tak došlo k jejímu vyměnění, ale problém dále přetrvává a to bylo další. No, tam už jsme potom akorát řekli, ať se tam někdo jde podívat. Na tu půdu samozřejmě jsme tam nic nenašli na půdě, jo, protože ta kamera byla, mohla to být, já jsem to sondoval, nebo koukal jsem potom a ta kamera vlastně zabírala jednu stranu a tohle se stalo zřejmě za tou kamerou. Jo, asi víme pro, že se nechtělo něco projevit, jo. Takže kamera byla vlastně na úrovni toho zvonu, co tam je. Takže jsme to měli pokrytý takhle. A ta rána byla, to bylo to, že po nás někdo hodil kamen. Stalo se to za tu noc třikrát. Prostě přilít kamen od někať. Jo. Kamínek, ano. Vevnitř v kostele. Ano, vevnitř v kostele. Od někud prostě přilít kamen. Přilítl zřejmě od té brány dřív, jak se chodilo. Ta hlavní brána, jo. Tak odtaď přilít kamínek. A ty kroky byly slyšet následně hned po tom kamínku, co jste viděl. Takže se spojily dvě kamery, jak tady ta, tak ještě z půdy a tam na půdě vlastně nic nebylo vidět, jenom tyhle zvuky. Takže bylo slyšet, my jsme to tam slyšeli krásně, že tam prostě někdo chodí. No a nikdo tam nebyl, tam my jsme měli problém a i vlíst, jo. A kdyby to tam to je takový malý úzký otvor. No právě. Jak by tam mohl někdo chodit ještě, no. Tak, jdem na další. Tohle je rána, kterou my jsme nemohli vysvětlit. Když jste na bubek, nebo prostě, jak se teď nehýbá, tak to má to, když tak slyší dobře. No, taky na vozbu teda musím. Taskl tak plyn. Tohle je rána, kterou se nám nepodařilo vysvětlit. Zkoušeli jsme, jestli to není zacvakávání dvířek, co jsou do zbočního vchodu do kostelu. Zkoušeli jsme to napodobit, nešlo nám to. Prostě nevíme, vám to nic nepřipomíná. Taky na vozbu teda musím. Je to vlastně jako... Taky na vozbu teda. Ale to jsme tam prostě zkoušeli různě napodovat, to nám nešlo. Ty jsme se s tím zvukem neschodli, jo. Tady. Můžete tam být. Mě to připomíná tady, kdyby se zase někdo jako odkašlal a něco řekl. Zatím. Zase přijde jako jakýsi volání z dálky, tak není úplně to ale více lidí. To může být klidně, jo. Vrátíme se tam nebo ne? Nebo nějaký jméno přesně. Vrátíme se tam nebo ne? Nebo nějaký jméno přesně. Tohle byly holky venku, šli k autu, protože tam přišli ráno. Tohle poslední. Tak zkusíme ten roh. Tamhle ten zase. Tamhle ten zase. Tak to by byly ty nahrávky. Teď vám ukážeme poslední tuhle část a to je fotka, kterou analyzoval náš kolega
Tohle je hlavní fotka. Toto. Tohle je focený chvilku před tou ránou nebo po té ráně, já si to nepamatuju, jo? Je. Je to focený. A tady je výřez nebo jakoby zpestření takového barevného něco. Tady dělal podrobnou analýzu a vypadá to spíš jako hlava vlka. Jo, tam to vidět, no. Jo, to jsou vlastně, to byly chvilku kolem, to bylo po třetí hodině focený, tohle to všechno. Tam je zajímavý ještě na té fotce ty dveře, protože tady ty. Ten odlesk vlastně, co je tady, tak jsme zkoušeli, ale ty dveře žádný odlesk nehází. Jo, ne. A shoduje, tady tahle část se neshoduje vlastně tady s těma tečkama, takže to není nic souvislého tady s těma tečkama. Takže to něco to musí znamenat. Jo, je vidět, že to je spíš rozlobený, tady to má oči, uši. Jo, působí to tak děsivě. A hubu, jo. A tam ten odlesk? Tenhle odlesk, to je blesk. Tohle to. To je blesk, jo. Tam vlastně ten odlesk je na téhle fotce, ale na další vlastně z toho úhlu už... Tak, a kdyby to bylo zrničko prachu, tak máme fotku, já jsem mi ještě tu fotku tohle, ale tohle kolečko je v téhle fázi zhruba. Jo, pak se podařilo zaostřit nebo fotit znova a už to bylo tady. A kdyby to bylo zrničko prachu, tak to letí nahoru, ale většinou to letí dolů. Jo, že by to změnilo dráhu letu. Jo. Tohle se pohybovalo vlastně jako ve stejný výšce. A to jsem zrovna kolegyni řekl, prostě fuj tam, já tam prostě něco vidím. Nebo s tím jsem říkal na dveřích, jo, že tam to... Takže tím bych to nějak uzavřel. Nějaký názor na to? Nějaký pocity straší tam? Jako strašení na tom žádném případě. Strašení ne, je tam jenom dozvuk historie. Ale je tam znamená ta historie, ne? To tam cítit z toho, že... Něco tam je, no.